Takže ahoj lidi, vítám vás u mýho prvního videa. Dneska budeme rozbíjet tady s mým kámošem Tondou. Čau. Tyhle dvě flašky. A ještě klackem, ale třeba nějakýma končetinama. Ale není to vůbec lehký, je to náhodou těžký. Jako, to je těžký lidi, jo? Tak lidi, a dáme si kamenůžky, doba začíná první. Každý má 5 pokusů. 5 pokusů. A do té doby, než to rozbijem, tak napište do komentáře, jestli to fakt rozbijem. No tak to je těžký. Napište schválně do komentáře, kdo první rozbije tu flašku, jestli já, Tonda nebo Patrik. Takže jdeme na to. Takže kamenůžky. Raz, dva, tři, teď. OK. Raz, dva, tři, teď. To je šmejt. Tak na. Takže lidi, začíná zatím Tonda a nevím, jak mu to půjde. Na každou flašku máme 5 pokusů. Jo? Takže zatím... Jo? Budeme se střídat? Vlastně. Tak nic. To nic se nestalo. Takže další, teprve mám první já. Takže předávám Tondovi. Počkej, radši z jiné strany. Někam jinam. To na tebe poletí, vole. Pojď. Taky nic, lidi. To nejde. Já musím dát větší ránu než on. Takže on si dokazuje, že je silnější než já a já ho musím překonat. A lidi, můžeme používat i jiné věci. My tu máme i pneumatiky, které jsou fakt lehký, jako kromě tamhle ty pevný lidi. Lidi, tady tak je pevná jak prase a má 98 kg, ale už zvedne to hodně lidí. Ty jsi vážně praštil? Ne, pojď. Můžu? Ne. No, můžeš. Bum. Ty vole! Ty jsi praštil do víčka! Lidi, tohle se nepočítá, protože praštil do víčka, my máme tak doprostřed aspoň. Protože někde na té flašce tady. No, a je to víčko. To nevím. Páťo. Musíme aspoň nějaký najít. Počkej, já vím. Páťo, běž tamhle, tam je tu flašku, jak je. To je Trades Get. Lidi, tak to je, vole, Tonda to praštil do víčka. No, máš novej. Kam si vystřel to víčko? Lidi, vyměňujeme víčko, tady tam toho s námi, tam do píče strkové. Hele, lidi, ještě to bude tak nějak sprostý, protože my nejsme zvyklí na nějaký hezký, oba máme hyperaktivitu. Takže to jde na nový nápřah, jo? Baseball střela. Dobrý. Nic. Tonda. Hlavně už to netref. Kolika to je tohle pokus? Druhý? Já mám první, tady ten se nepočítal předtím. Ne, to je druhý. Jo, druhý, ty budeš teďka mít taky druhý. Hele, já použiju lidi takovou taktiku. OK, tak pojď. To dělám hodně při nějakých sportech. Nic, lidi. Mě ruplo rameno. To není prdele rozbít takhle lehkou flašku. Jako myslel jsem si, že to bude lehčí lidi. Ale jako nemyslím si. A počkat, Tondo, kolik tady dáme lajku tak? Lidi, u tady toho videu, jelikož to je na Páťovém prvním videu, má první video, tak do těch 10 lajků bychom se mohli vejít. Možná 20, ne? 10 stačí zatím pro začátek. 10 stačí lidi, takže prosím, jako já natáčím poprvé, nikdy jsem nenatáčel, takže my jsme dost dlouho si říkali, když jsme ještě nenatáčeli, tak jsme si říkali, jak, on se zrovna praštil, no tak jsme si říkali, že jako to, že jak to mám říct, takže já nevím. A nebudeme říkat naše roky, nebo let. Nám je sice hodně, ale nic moc. A lidi, když tak tamhle je nějaký auto, ale nevíme,
jestli tam tedy někdo je, anebo jestli to máme rozbít. Právě. Takže když tak nám napište do komentářů, jestli to máme rozbít, anebo nechat to na pokoji, jo? Takže... Když tak lidi vyfoukáme tu pneumatiku. No, propíchneme ji něčím, nožem třeba. Čím vyfoukneme? No, nějak. Takže to můžeš jít na další Ty vole. No, odletěl klocek. Hele, dáme asi 3, protože to nerozbijem. Dáme ještě lidi 2, každý má jeden pokus, a pak na to hodíme velký kámen. Ne, pneumatiku, lidi. Tady tu pneumatiku na to hodíme, nebo tamhle tu. To se nerozbije. Ne lidi, hodíme tam, dáme ten kámen. No ten kámen radši ne, ten to prořízne a probodne. To je jedno, Páťo. Ale máme pak druhý pokus. Ne, no. pojď. Tohle je poslední můj. Tvůj to byl taky poslední. Jo. Kamu, já nevím, jestli mám takhle, Dělej. nebo takhle, co je asi silnější? Tohle, Ty píče, já se to škrtu. Takže lidi, teďka jdem to rozbíjet kamenem. Na Páťo. Páťo. Lidi, mám nervy. To mám vždycky. No, hlavně když mě dneska střelil míčem tam, kam jsem nechtěl. A fakt to bolelo jak prase, to není sranda. On prostě jen tak kopne a sejme mě. Do rozkroku. Lidi, jde na to hodit kámen, takže já jdu trošku dál. A on se postříká. Aha, no tak teď jdu já. No tak to si užiju, vole. Já jdu radši do píči. Lidi, jdeme na to. To je maker. Máme vodopád. Takže lidi, Páťa vyhrává po prvním kole 1-0. A napište schválně do komentáře, který video máme pak dál natočit, jestli parkour, fotbal, florbal. Florbal ne. Florbal, ne, jak říká Páťa, a Třeba basket i k tomu. a Battleflip Challenge. Basket taky. Basket taky, lidi. A nebo ještě bychom mohli co? Rozkoumávat, ne? To bychom mohli, ale to jedině, až budeme trošku populárnější. Asi tak. No. Počkej, já ji musím. Dobrý na to. Svině. A úplně druhou flašku. To už kamenem nebudem dělat. Ne? Pneumatikou teď. Ne. Lidi. Teďka lidi, teď to mrdnu o tu stěnu. No tak to probodneš, vole. Natáčej. Aha. Jestli to lidi trefí do bocu, budu šťastný. A u toho pokusu každý má 2. Jo, ale hned po sobě. Jo. Lidi, není to prdel, jako. To rozbít takhle, vole. Víčko. Aha. Tak mi to dej. Jo. A jo, ruplo, ale musí to být... Víčko, ale. Aha, no tak. To nebylo silný, lidi. A když tak, aspoň mě podceňte na to, protože my to natáčíme na mým telefonu, který je asi 3 týdny novej, takže jako není to moc dlouho. Píči. Já se to snažím hodit na ty boce. Kam ty jsou lakér, ty sám to vyrval. Cože? Vidíš to? Kde tady to? Ne. Tohle. What? Hej. Lidi, já jsem to rozbil. Železo. Kradem do bazáru lidi. Budem mít many. Dělej. No dobrý, je to venku. Je to tam, lidi. Lidi, je to tam. Ten nehoráznej lakér skurvenej. Kámo, more, jsem tě zbyl tak 10krát. Já jsem rozbil ještě k tomu kámen. Ty dobrá. Takže lidi, Tak co budeme teď dělat? teďka lidi ukončíme naše video. Já bych ještě něco zkusil najít. Já bych chtěl další kolo, že natočíme fotbal. Co lidi na to? No, mohli bychom jako... Co na to, Páťo, ty? Dobře. Dáme takovou menší challenge. Fotbal. Takže čau lidi a u dalšího videa zase. Zdar.